ve zvuku i obraze záznam o životě československé armády v Anglii. Československý filmový zpravodaj. Prezident dr. Eduard Beneš navštívil nově postavenou vojenskou nemocnici Kanadského červeného kříže. Řada moderních budov nedaleko Londýna je vybavena podle amerických vzorů všemi moderními vymoženostmi. Lékaři, sestry i ostatní personál nemocnice jsou vesměs Kanaďané. Ovšem i tady výjimka potvrzuje pravidlo a proto důležitá funkce šéfa kuchyně byla svěřena Čechoslováku z Mladé Boleslavi. Ozdravovna našich vojáků je umístěna opravdu vzorně. Nemocní vojáci a ranění letci nalézají tu odborné ošetření. Náš lékař si nemůže stěžovat na nedostatek pomocných sil. Celá armáda anglických ošetřovatelek se stará o naše chlapce. Jsou to milá a obětavá děvčata. V přepichově zařízaném zámečku, který byl dán soukromým majitelem k dispozici, je krásná herna. Rádio, gramofon a klavír, který reprodukuje se stejnou ochotou mou vlast na 4 ruce, jako šlananka do zelí na 1 prst. Vzácným kusem je ohromný kulečník. Pozor na plátno! Nemyslete si, že je kulečník stižen revmatismem. Tento obvaz je pouze preventivním opatřením proti poškození. Jedna noha stála prý 300 liber. Je-li hezké počasí, baví se pacienti venku na sluníčku. Tady se mastí Mariášek. Červená se 7. Hrají to na šachovém prkně, ono to dělá lepší dojem. V zahradě je dětské hříště a protože se vojákům říká malované děti, činí se tu jak před 20 lety. Dobře, že nářadí je solidně uděláno. Dokazuje to tento zvláště těžký pacient. U dělostřelců se konají slavnostní přípravy. Vojenští umělci si dovedou vypomoci a vystačí i s pomůckami nejnezvyklejšími. Pan prezident navštívil naše dělostřelce, aby v jejich kruhu oslavil své narozeniny. Důstojníci a vojáci bez rozdílu hodnosti obklopili hlavu státu, aby s ním pobesedovali a povečeřili. Pan prezident promluvil o našich společných starostech, plánech a vyhlídkách. Všichni souhlasili s jeho neochvějným optimismem a vírou, že ten náš český lev, tentokrát zhotovený nejprostšími prostředky, vítězně přetrvá všechny ty hakenkrajce roseté dnes po celé Evropě. Prezident dr. Beneš navštívil též československou bombardovací peruť, která se dopracovala toho, že je dnes počítána k nejlepším jednotkám bombardovacího letectva vůbec. Teď se nalézáme v operační místnosti, ze které se řídí pohyby bombardovacích letounů. Zde jsou označena místa, na nichž je soustředěna německá protiletecká obrana. Zde se denně určují cesty, jimiž se ubírají a vracejí naše letouny. Na letišti prezident prohlédl bombardovací letouny, které skoro noc co noc létají nad Německo. Později rozprávěl pan prezident s letci o politické situaci a úkolech naší armády v dnešním boji. V nezvyklém prostředí tohoto starého anglického zámku je umístěna naše škola. Dívky i chlapci všech věků tu čerpají vědění pro život a jsou vychovávány v duchu Komenského. Dnes jsou v slavnostním hávu i náladě. Holčička s kyticí má zřejmě trému. Stále si v duchu opakuje větu, kterou má uvítat pana prezidenta s chotí, který přijíždí, aby se přesvědčil, jak je postaráno o nejdrobnější z československých občanů, v nichž leží naděje naší budoucnosti.
Významnou událostí bylo skládání skautského slibu před panem prezidentem. Děvčat i hoši, kteří se rozhodli vstoupit do milionové rodiny skautů, slibují, že budou žít a jednat dle krásných zásad tohoto společenství. Naše vojenská hudba podnikla zájezd do Londýna, aby uspořádala na několika význačných místech tohoto velkoměsta promenádní koncerty. Stejně jako Pražáci, tak i obyvatelé Londýna si potrpí na správnou kutálku. A naši chlapci sklidili zasloužený úspěch. Pan prezident vyznamenává 2 stíhače, kteří podnikli úspěšné boje s nepřítelem. Menší z nich podnikl svůj první noční let a sestřelil hned na poprvé 3 německé letouny. Je to slibný začátek. V přítomnosti státního tajemníka doktora Rybky a vyslance Fierlingera podepsali sovětský velvyslanec Majský a ministr Jan Masaryk sovětsko-československou úmluvu. Dle této vymění obě vlády vyslance, budou se všemožně podporovat ve válce proti Německu a na sovětském území budou zřízeny československé vojenské jednotky. Podepsání této úmluvy došlo dne 18. července, v týž den, kdy Velká Británie uznala definitivně vládu Československé republiky. Nejslavnější chvíle zažili českoslovenští vojáci, když je přijel navštívit britský ministerský předseda Winston Churchill. Před tváří tohoto velikého muže a bojovníka za právo a spravedlnost ve světě, jenž provedl přehlídku naší armády společně s prezidentem Benešem, ministerským předsedou Šrámkem a ministrem národní obrany generálem Ingrem, každý z našich chlapců jakoby dvojnásob cítil váhu odpovědnosti, jež spočívá na bedrech každého z nich. S tím, co českoslovenští vojáci ukázali toho dne Winston Churchillovi, smíme být spokojeni. Víme, že Winston Churchill sám nebyl nespokojen. Jeho návštěva připadla právě do týdne, kdy z Hitlerova příkazu byl zakázán u nás doma Sokol. Jeho mění bylo Němci uloupeno a četní pracovníci sokolského hnutí byli odvlečeni do koncentračního tábora. Hitler myslel, že se tímto barbarským zločinem zbavil navždy Sokolů, v nichž právem spatřoval nebezpečné nepřátele. Avšak v téže chvíli pochodovali kdesi v Anglii šiky československých vojáků kolem britského premiéra a v jejich čele byla nesena standarda, již věnovali naší armádě Sokolové američtí. Co mluví jasněji o marnosti Hitlerova boje? Co mluví jasněji o nezvratitelnosti konečného vítězství, ideje nad násilím, pravdy nad lží, demokracie nad barbarstvím diktátorů? V celých dějinách žádný národ neprojevil tolik životnosti jako váš lid, řekl Winston Churchill Čechoslovákům. Řekl jim také, bitva, kterou my dnes bojujeme, není jen bitva naše, je to také vaše bitva. Nuže, naši chlapci jsou si toho vědomi.